Ale, kto to přijel? Starý známy. Nazdar, Mario. Chcel bych zase začať hrať na Bčko Lamač. Ale. A nezdá se ti to blbý? To jsou samý odchody, příchody a kde si, co si? Když mi dáš ještě jednou šanci, tak já bych to vzal natrval. A proč bych si měl dávat šanci? Protože jsem dobrý předsuper a ty to víš. Pozri se, já to nechci nějak zlehčovat nebo se vymlouvat, ale to s tím alkoholem v krvi. Horaček to na mě normálně nadapíšil. Rozumíš? On věděl, že jsem pil a proto mě zavolal na trénink. Já jsem neměl na ten den trénink. Rozumíš? Neměl. Ale no jisté, teď víme, kam je Horáček schopen zajít. Ale jak se mi zaručí, že se to nebude opakovat s tím alkoholem, no? Bude ti muset stačit mi slovo. Žádnou jinou záruku nemám. Hele Mario, chci začít nový život a fotbal potřebuji. No a nenapadne tě zase něco bolet? Rozumíš? Já nemůžu riskovat, já potřebuji hráče, který makaj, a ne který se válej šenku v Trakovicích. Po zdravotní stránce jsem úplně v pořádku. Jo? Ale jo. S tím chvástcem jsem na dobro skoncoval. To mi můžeš věřit. No, dobře. A kdy chceš nastoupit? V středě. No počkej, my hrajeme v sobotu. Hele, zajdi si za Marcelem a on ti řekne co a jak. Jo, teď půjde, přič a tak ho budeš moct vystřídat. Jo, děkuji Mario. Neděkuj. Hele, Sojáku, nedáme si polévku? Nesadne mi. A je chlazená? Hele, ještě malá milimetrová chyba, rozumíš? A letíš. Jasně. To byl chyták. Já vím. Ach.